Takže já vás zdravím u nového videa a jak jsem sliboval v minulém videu, tak ano, dneska si tu dáme nějaký ty pastně a Skywars. Jsme na této zimní mapě, tak snad se nám to povede, i když teda na této mapě nevím. A hlavně mně připadá, že mám docela málo boku, že ani nevím, jestli se dostanu teda na střed, tak asi bych to nejdřív viděl, takže zabijeme tohoto vedle. Ale celkově hodně jste mě i psali, jestli ještě budu někdy dělat nějaký pastně, mám jsme spadli zase. Takže má odpověď je... Jo, dobře, jako ať nějak teda obejdu. Má odpověď na pastě, samozřejmě, že pastě prostě budou, protože to prostě ke mně patří, že ano. Akorát ten týpek mě strašně štve, takže... Já ho potřebuji nejdřív nějak... Dobrý, to bychom měli, protože prostě pastí ke mně patří, to sami víte, že já jsem prostě nejlepší v pastích. A... Ne, dobrý, jdeme si prostě nějaký dát. Akorát budeme tady potřebovat teda jenom pár teda boků, moc jich teda nemá, no, jako neříkám nic, nemá tady ještě něco, nemám všechno prostě vzal, ale no, uvidíme. Jeden týpek už tam je. Zkusíme tady na této mapě udělat jenom nějakou takovou primitivní past, protože na této mapě toho asi moc neuděláme. Proč to tam nedává ty boky? Já klikám jako na obrazovku, ale se ty boky tam nechci dávat, já nevím proč. Nicméně, postavíme se na střed, zkusíme vymyslet nějakou past, takže jdeme na to. Jsme toho týpka asi jenom nějak odlákat. Jo, dobrý, už jde pryč. Zkusíme nějak... Dobrý, bude si střílet. Já bych ho nejradši prostě udělal na něj úplně nějakou jednoduchou past, ale... Zkusíme něco vymyslet. Jsem občas dělal past, že vlastně tady se to vykopalo. Takový jakože tunel. Tady taky. Takhle. Tak tady... Tady se jenom takové... Ne, tady. Tady se pak vykopává díra jenom. Jo, tohle. Takové. Tady samozřejmě, a tady už se pak hráči vlastně hitové, akorát jenom tady. Uvidíme, jako třeba to půjde. Je to úplně primitivní pastera vlastně, kterou jsem tady dělal. Častokrát jsem do toho někoho chytil, asi mu došly boky, nebo nevím, proč tam stojí. Ale spíš, kde je ten týpek, co se sem stavil. Ten je až tam nahoře, skvělý. Dobře, zkusíme ho. Možná ho tam jako do té pasti dostane, kdo ví. Zkusíme ho tady udělat vyloženě takovou jako cestu. Já už... No dobrý, týpek nejde po nás. On spadl, nebo kde? Dobře, ještě máme pár šancí, protože pár hráčů tady samozřejmě ještě je a on je tam... Z které strany půjde, mě ho teďka zajímá. Asi z téhle. Půjde? Nepůjde, moc brzo. Ne. Jo, je tam? Dobře. Zablokovat. A nahitovat ho. Yes, je tam. Doslova, on mě tam borec dobrovolně spadne, já to tam dám zase brzo. A borec si prostě řekne, OK, tak jako spadne mu tam, jako víš co, ať má content na video. Ne, jako spadne nám tam, já jsem ho tam chytl. Já si myslím, že je to dobrý, akorát máme tady ještě dva hráče, akorát oni jsou u sebe na ostrovech a to je docela špatný. Dáme se jsme diamantový boty ještě. Jeden je tam. Uděláme mu tady cestu, ať ho můžeme rovnou chytit, akorát já nevím, jestli mám... Aha, nemáme moc boku. Co uděláme, jestli tady jich pár ještě nezbylo. Ale asi ne, protože... Jo, jsou tady ještě nějaký, tak dobře, to je dobrý. Tak, zkusíme to udělat. Možná by šel i nějak jako... Ok, já nevím, jestli pak budu nějak moc se sem dostat v pohodě. Možná jenom si to tady trochu poupravíme. Borec zatím stojí, jenom kouká. Zkusíme ho. Ne, nebudeš střílet, že ne? Prosím, nestřílej. Tak, a jdeme. Teďka možná rovnou půjde. Jo, jde rovnou. Spadne? Nespadne. Sakra. Jo.
pojď. Yes! Tak jako já si myslím, že to byla dobrá hra. Jako chytli jsme 2 hráče, jeden nám tam vyloženě dobrovolně spadnul, ale já jsem s touto hrou velice spokojený a proto si myslím, že by bylo dobrý si dát ještě jednu hru, takže jdeme na to. Tak, tentokrát jsme na této mapě, akorát teda je tady jenom 5 hráčů, včetně mě. Tak snad se to povede, není tady moc hráčů, ale kdo ví, třeba to půjde, nicméně na této mapě už jsem jednou pas natáčel, tak snad si ještě pamatuju, jak se dělá. Ale na tom kanále jsem ji točil, myslím, 2 roky zpátky, měla docela úspěch, takže kdo ví, třeba se to povede znova. Nicméně máme tady nějaké brnění, nějaké ty bloky. Tohleto brnění nám možná bude i stačit, protože proč ne? Budeme možná sekeru ani nebudeme vlastně potřebovat moc. Tohle si vezmeme. Tady, tak když už ji tady máme, tak si ji vezmeme, akorát teda bloků moc nemáme. No nevadí. Postavíme se takhle. Musíme si s těma blokama nějak vystačit, akorát nevím. Proč, jako vy to nevidíte, ale se teďka poslední dobou stává, že prostě mobil si prostě řekne, že jednou bude reagovat, jednou ne. A taky to podle toho dopadá, že já jsem hrál třeba Bed Wars a teďka stavím a najednou prostě z ničeho nic mě přestane fungovat dotek a samozřejmě jsem prohrál, ale jako možná to je tím, že ten mobil už má víc jak 3 roky, bude mít teďka 4. rok, páč ten mobil mám vlastně od roku 2020, zhruba od září, no vlastně od začátku září, tak jestli to také není tím, ale kdo ví, no. Bude mít 4 roky, tak možná už to za chvilku bude chtít nový, kdo ví, ale zatím slouží. Nicméně. Aha, dobrý. Ta pas samozřejmě bude tady, možná jsem si stavila takhle. Takhle. No. Zas, prostě, dobrý. Takhle. Teďka, ne, to bylo ještě takhle. Jo, už vím. Tady se pak ještě jenom přidaví tyhle ty bloky, aby byla jistota, že tam spadne. Možná to ještě uděláme takhle, aby to prostě nemohlo nějak obejít. A tak a teďka musíme ještě tady udělat tu děuru, teda nějak. Možná to dokonce uděláme ještě takhle. Jo. Tak, tady budou padat. Jo, a ještě dáme bloky slnka, protože já nevím proč, ale já jak je hituju, tak ono se občas stává, že oni z té pasti vypadnou, já nevím proč, ale nevadí. Tak, teďka jenom tady musíme, třeba tady si ji uděláme, aby jsme pak mohli nějak odsaď ven. Nebo zhruba, ne, může se tam ten blok položit. Tak a jdeme, past vlastně už je takhle připravená. Nic už se na ní měnit nebude, takže já si myslím, že si můžeme počkat na nějakého hráče a pak tam zkusíme někoho chytit, takže jdeme na to. Tak, borec už nám jde, pojď. Jo, je tam, první. Teďka honem dolů. Ne, já jsem to nestihl, já jsem už špatně udělal tady ten vchod. Nevadí, musíme se rychle vykopat. A potom musím vylepšit, musíme ho teda zabít takhle jenom. Ale stavil to ze dřeva, tak dobrý. To můžeme ještě rozbít. Jako chytli jsme ho tam, ale utekl nám. Já musím tady nějak poupravit ten vchod, protože jak je tady ten autojam, já jsem se o tohleto zasekl. Takže to musím ještě vykopat, no a teďka ještě to tady vykopat, protože jak si se z toho dostal. Ale nevadí, jako dalo by se říct, že jo, chytli jsme ho, ale jenom kdybych se tady nezaseknul o to, no, tak jsme ho tam mohli zabít. Ale tady jde další, tak to musíme rychle vykopat. Ještě, dobrý. Ono je škoda, že tady třeba je tady torčka, proč tam nedám ty torčky? Potom, on už jde týpek. Ne, tam nechoď, já potřebuji nalákat nějak. Dobrý, nezhodil jsem ho. To by bylo... Půjdeš? Pojď. Ne, nestřílej po mně lukem. Bože! No, počkáme si na něj, půjdeš? Půjde. Věří si. Já akorát nesmím ho vyčlouvat, protože on jak má ten luk, tak... Ne! Doháje. Ne, škoda. Tak tohle byla špatná hra, ale nevadí, no. Zkusíme ještě jednu.
Tak, teďka se nacházíme na této mapě, na kterou jsem taky jednou dělal video, kde jsem tam vlastně jsem dělal taky pasti a byly docela úspěšný ty videa, ne, vlastně jenom jedno video jsem tady dělal. A je úplně primitivní, prostě se tam vykope jenom díra a to je prakticky všechno. Pak jenom do ní vlastně zhodíme tím, že vlastně tam dáme blok, oni... No však uvidíte, já moc nejsem dobrý ve vysvětlování, ale snad se to povede. Máme tady vůka šípy, tak vezmeme si to, protože třeba jako pro jistotu, že jo. Já si tady asi vezmu i tu dřevěnou seknu, jo, byla. Já se hlavně teďka modlím, vyšly bloky, tak snad no. Tak, vezmu si ještě tady rychle bloky. Týpek už se sem staví. Rychle to tady vykopeme, určitě si vzpomínáte, když už vidíte, co dělám, pokud teda jste viděli tenkrát ty videa. Jo, takže první, hezky. To bylo docela rychlý. Zkusíme i toho druhého, ne, ten druhý zdrhá. Nevadí, já ještě si jenom tady připravím jednu, kdyby už chtěl jít i sem. Protože tam, jak jsem měl toho souseda, on je ještě u sebe na ostrově, tak kdyby náhodou šel, tak ať to máme připravený. Podíváme se, kdo by mohl jít další. A zkusíme je taky chytit. Tak, tady už se nám staví jeden borec, zase ještě podívám, jestli to mám připravený, tady nemám. Tak si to připravíme i tady. Jenom bych vám chtěl říct jenom takovou jednu věc, že tady, když vlastně jako chcete udělat, pokud byste tu pasti udělali, hlavně shiftujte, protože když jako neshiftujete, tak tady nemůžete dát ten blok, a když shiftujete, tak jo. Já mu možná... No tak pojď už, pojď. Kam jdeš? On to bere z druhé strany, dobře? Tak pojď. Tak ho musíme nalákat z druhé strany. Půjdeš, když nás uvidíš? Ne, on tam radši bude. Neber ty čestky. Pojď. Hej, ale dobrý, máš dobrý věci, na co ty čestky potřebuješ. Hej, ale teď on už tu čestku bral? Co tam zase... Já ho jdu zabít. Já přísám, já ho jdu zabít. Nebo ne, budeme si s ním chvilku hrát. On se teďka dohývuje, třeba už pak půjde po nás, pojď. Ne, já ho jdu zabít. Co to je? Ježiši, on ani na žebřík neumí vyvízt. Vylez. Ach jo, já mám rád takový lidi. Nejdřív tam tak úplně krásně skočí a teďka prostě tohle. Ale tam už někdo jde. Tak snad, máme to tady připravený, máme. Ne, nepůjdeš na střechu, že ne? Pojď. Ne, takhle ne. On... Hej, co je s těma lidma tady? Dobrý, počkáme si, až půjde dolů. Borec už je tady. Ne, on jde zase zpátky. Ne, já už jsem měl málo, tak... Dobrý, tady to máme taky. Já jsem teda dal moc brzo. Tady to mám vlastně taky připravený. No jasně, on nepůjde ani do jedné. On tam dal dvakrát moc brzo. No jasně, a teďka to tam zablokuje. Tak zkusíme ještě jeden pokus. Jo, a teďka už to konečně vyšlo. Akorát teda nás zabil, takže... To by bylo taky blbé, ale dobrý, máme ho tam. Akorát nejlepší na tom, že na celé mapě jsem si postavil tyhle ty pasti, ale kolik nás ještě zbývá? 3 poslední hráči, tak počkáme si na ně. Tak borec už je tady, snad půjde. Půjde? Prosím, pojď. Ten luk nebudu vytahovat, aby se nebal. Možná, když bych šel až sem. Jo, tak to už půjde. Najíme se na to. Tak pojď. Já úplně doufám, že tam teďka skočí. Já fakt doufám, protože on už je poslední.
Tak co dělá? Však umíš chodit rovně, ne? Tak přesně, takhle jsem to chtěl. Takže jako, ještě tam skočím já. Takže nice, takže když nebudu počítat tu druhou hru, tak bych řekl, že se to dneska i celkem podařilo. Ale já si myslím, že ta hra byla celkem super, pasti se nám povedly. Taky jsme si tady vrátili pár pastí, které jsme dřív dělali, které jsem dokonce i natáčel, takže já si myslím, že taky super, ale pokud se vám dnešní video líbilo, určitě na něj hoďte like a odběr. Blížíme se ke 400 odběratelům a já se na vás budu těšit zase příště a čau, čau, čau.